Tak myslím si, že dneska to bylo spíš bojovností. A soupeřka hrála výborně. Jako dlouhý měny byly, já jsem dělala, co jsem mohla. A byla jsem ráda, že jsem to takhle otočila, ještě i ten druhý set. A v prvním setu jsem úplně nebyla na tom dobře, co se týče z mýho pohledu. Dělala jsem dostala takové chyby, občas zbytečný, ale říkám, že jakoby hrála hodně dobře soupeřka a byla jsem ráda, že pak jsem se do toho dostala, že jsem to otočila ještě a v třetí setě jsem vybojovala. Čím vás možná nejvíc překvapila na svoje hře? Tyjo, tak hodně dobře běhala teda, pohybovala se a hodně jakoby, co se týče tak z úhlu, hodně tlačila, hodně zabíjela. Vycházelo jí tam spousta takhle míčů a hrála opravdu dobře, tlačila hodně teda, což jsem tak zase úplně tolik nečekala a hrála dobře, hrála výborně. Co očekáváte od dalšího zápasu, budete hrát s Krunič, s normální bilancí 0-3 momentálně? No, tak bilance není moc dobrá. Vždycky tak nějak jsem jako, vlastně posledně jsem s ní měla jít hrát tady, myslím, že, a to jsem kračovala. No a určitě to bude těžký soupeř, jako vždycky. A scratch minulý rok byl kvůli čemu? Protože jsem nastydla tady hodně a nesvítila jsem se vůbec jakoby dobře. A měla jsem nějakou možná angínu, nebo nevím, prostě hodně blbě mi bylo. No a uvidíme, budu bojovat a budu se snažit do toho dát všechno a bude to určitě strašně těžký. Na to se připravuju a uvidíme. Ale tento rok jste fit, hej? Nenechladli jste. Jo, tak zatím myslím, že jako dobrý.